Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak, opět moc krásný podvečer, vážení posluchači, je vidět, že to světlo nám rychle přibývá venku. Máme 19 hodin 5 minut a stále je krásně vidět a myslím si, že do 8 hodin. Nicméně světlo jo, ale teplo ne. Takže ta zima je dnes letos opravdu úmorná už a nevypadá to ještě v dohledné době, že by se to mělo nějak změnit. Tak musíme. To víš, globální oteplování, to je svině. No. Jo, já jsem to chtěl říct, globální oteplování, to je svině a musíme si na to dát bacha, protože takovýhle horko, to je špatně. Tak, vážení, dnes tu máme samozřejmě, jak už jste slyšeli, Míru Zelenku. Ahoj Míru, já tě zdravím. Ahoj, dobrý večer. Ano, a dneska máme takový malý jubileum, 450. pořad s Mírou Zelenkou, fraktální uspořádání teoverza. Takže to potom, až dojdou, nebo až projedeme ty perličky. Dojdou perličky. Až projedeme perličky. To má dva významy, až dojdou, nebo až dojdou. No, má to dva významy, no. Takže až nám dojdou perličky. Tak, Míro, já si myslím, že bychom mohli tímto začít, nebo máš ještě něco jiného, co bys chtěl na úvod? Ne, já, jako na úvod jenom jsem chtěl říct tomu tématu, že jo. Mm-hmm. Já mám problém, že, nebo problém, to je nesprávný slovo, mm-hmm. Problémy neexistují, říkají určité duchovní školy. Ano. A to je to, že jsou tady lidi, kteří mě poslouchají až úplně od samého počátku a pak jsou lidi, co mi poslouchají rok, dva. Jo. A já samozřejmě používám ty termíny, jako je třeba fraktální uspořádání, teoverzum a nemůžu je po každý znova a znova vysvětlovat. Jo. Ale pro ty lidi, kteří začnou poslouchat, a protože jak dělám ty semináře, tak vím, že mě poslouchají mnoho lidí třeba rok, dva, tak prostě jsou pro ně ty termíny nový a bez toho se to hůře vnímá. Takže třeba dneska to, protože slovo teoverzum používám pořád a jako v podstatě, já nevím, skoro v každém pořadu a po každého vysvětlovat jako nejde, takže prostě občas prokládám nějaké téma, které objasňuje některé ty základy, které jako jsou fraktály a teoverzum a podobně. Nic, to jsem chtěl říct jenom na začátek. Dobře, tak to potom ještě upřesníš termíny asi. No. Tak. Dobře. Takže perličky. Perličky pojedeme, rozjedeme a zkusit dát nějaký ty obrázky. Tak, jedeme. Podvýbor sněmovny reprezentantů pro vesmír v kongresu zahájil podrobnou sondu, proč se Národním úřadu pro letectví a vesmír nedaří pořídit detailní snímky z měsíce, přestože tento stát od roku 1959 vynaložil na dosažení tohoto cíle 250 milionů dolarů. Amatérský vědec z Monroe tvrdí, že NASA selhala, protože měsíc neexistuje. Je to jen odraz Země, tvrdí Josef A. Bodnar, to je nějaký Slovák asi, z Brookside Trail, který své dedukce a osmileté studie dokládá fotografiemi, mapami, grafy a články o Zemi a obloze. Tak já vím, že jsou i další vědecká pojednání. Ta placatá Země, tam to nějak úplně nejde, ale třeba od toho, že žijeme ve vnitřní Zemi, to je podloženo docela sofistikovanou teorií. Já to nejsem přítel téhle teorie,
protože taky mám nějaké vlastní zážitky i informace, které tomu úplně... Na to, Míro, si vzpomínám, že měsíc je jenom odraz země. Na to říkala moje prababička dokonce, která o tom fakt nevěděla vůbec nic a už tohle to říkala. Takže nevím, jestli měla pravdu. Ale nakonec se ukázalo, že asi ne. No tak tadyhle ten člověk, jak si říkal, nějaký Bodnár z Brookside, že to říká také, no to by mě zajímalo, jaký na to má důkazy teda. Fotografie, mapy a grafy. No. Dobře. Necháme. Ale tam byl kouzelný ten jeden ten nějaký imám, že jo, který se posmíval tomu, jako že by se země byla kulatá a otáčela se, protože jako to přece není možný, to by nás to smetlo, takový teorie. Ale jak takovým jako pohrdlivým způsobem to říkal, jo. Jaká je to blbost. No nic nového. Ty to vidíš, no. Tak jo. No já jsem to viděl teď, jak jsem byl v tom Egyptě, že jo. Tak jak prostě oni jsou... mají ramadán a když se modlej, tak je nic nezajímá. Já nevím, jak jsem to tady říkal, že jsem přišel do obchodu, že jo, někdy v 5-6 večer a on se tam modlil, já jsem říkal hello, jenom jsem se chtěl dovědět, kdy otevře, jako kdybych neexistoval. Prostě on se modlí. A... tak no když nic. Se modlím, tak se modlím a nemůžu myslet na tři věci, to je jasné. Tak, jedeme dál. Nejslavnější rumunský fotbalový tým Steaua Bukurešť vyhlašuje zákaz očkování hráčů, to teda brzo, no, protože jejich majitel tvrdí, že sportovci ztrácejí sílu a tvrdí, že ti, kteří jsou očkováni, umírají v nemocnicích. Pan Janek to čte asi Gigi Bekali se domnívá, že hráči očkovaní proti koronaviru jsou bezmocní. Tvrdí, že hráči z Steaua Bukurešť a konkurenčních klubů mají po očkování problémy. To ostatně víme z mnoha jiných jako míst, kde dokonce ty mladí kluci při tom fotbale umírají na srdeční potíže. Celé doslovné půlení majetku nemusí být pouze výsadou filmových komedií. Bývalý manželský pár v Kambodži se tak po rozvodu rozhodl vyřešit sporu o dům. Nebyla však to, kdo ví, jak složitá operace, protože typické stavby kambodžského venkova jsou lehké a postavené ze dřevy. Podle agentury AP, která přinesla záběry z odvozy půlku domu, se vyostřené vztahy mezi bývalými manželi snažil otupit i starost obce, ale nepochodil, protože rozvedení neměli snahu se dohodnout. Muž si tak polovinu domu naložil na nákladní auto a odvezl do rodné vesnice. Zatímco žena zůstal ve své polovině na původní adrese. Ty tam náhodou nemáš k tomu fotky. A to víš, to tam jsem ukazoval teďko. Jo. A teďko tam skočila reklama samozřejmě, no, tak to se mi moc nelíbí. A fotka tam bude taky. No, když to člověk vidí, opravdu, tak asi měli oba dva docela jako haldičku prken, no. To tady to vidíme, že jo, Míro, tady to možná vidíš. Ale ona, ta ženská, tam v tom, co jí zůstalo, tak to bylo půlka, tak to zůstalo úplně otevřený, že jo? No, jasně, no. Ani nevím, jestli to mělo střechu, možná tam to není potřeba. Má to střechu, hele, koukej. Krásná kůlnička, pěkně. No, každý měl... Já to nevidím, že jo. Jak protože... to nevidíš? Měl bys to vidět? Protože koukám na text, že jo. Aha, jasně. To tam měl bys to vidět. Takže teď opravdu, jo, to asi můžu. Opravdu jako pěkný, no. Teď tam nějaký člověk, který vypadá Zelenský, krmí nějakou ženskou. No, to už ne, to kašlu, protože to tam se skočila nějaká reklama. Tak to nic. Tak jedeme dál. Sex je jedna z krásných věcí. Které Bůh dal lidem, prorácil papež. No, já to musím tadyhle. To já vím, které Bůh dal lidem. Sexuální projev je bohatství. Říká je mimo jiné papež v dokumentu. Uznal, že katecheze o sexu je v církvi stále v plenkách. My křesťané jsme neměli vždy
zralou katechezi o sexu. Ale je to zvláštní, že když Bůh dal lidem sex, a je to krásný, že to mají ty kněží zakázali. No, tak to nejsou lidi, ne? No, ale nevím, no. No, to jsou přece poslové božský. Takže to nejsou lidi, přece, no. Já nemyslím, to tady říkal, ale můj kamarád měl syna, který byl v té, no, můžem tomu říkat, i sekta toho Šri Činmuje, a tam měli zakázaný sex. Jak se to jmenuje, ta sekta? Byl to ten Šri Činmuje. Tak to vůbec jsem v životě neslyšel, takový jméno? Ne, ne. No, ono se to píše Chri, myslím, nebo Chimnoj. Chimnoj. Na čem to bylo postavený, celá tato sekta? No, nebo... Oni to měli tak, že vlastně to měli opravdu rozdělení, jo. Kluci a holky, ale oni to měli vymyšlený, ve Švýcarsku byla nějaká fabrika na ty výrobky, potraviny, které teda neobsahly maso, byly nějaký ty vegetariánský a podobně. No a oni tam pracovali víceméně zadarmo, že dostávali za to bydlení a tak. A nesměli prostě mít to. Ale on měl kliku, on se zamaloval do nějaký japonky a oni ho vyhodili. No tak no, co tam mělo za význam? No tak jen tak tam otročit, pracovat. No tak, no, asi si nebyl členem nikdy žádný sekty. Ne, no. Tak ty lidi, ne. Ty lidi tomu věřili, že víš, co se tady, i tady, co se děje, kolik jako podivných gurů zblbne ty lidi, že jim odevzdám, že mu odevzdají majetek. To jsou neuvěřitelné. No že? Právě, a čím je ten krmil, jako ten guru, nebo to nějaký ten představený, nebo jak to nazvat, že prostě byli spokojení s tím, že mimo makají a nic. Jo, co, vírou. Co jim slíbil? No, co jim slíbil? Vírou. No, vím, ale vírou, ale co jim slíbil? No, že se vyčistě, já nevím, už je to strašně dávno, jo, to je 30 let, jo, takže už to přesně nepamatuju, ale pamatuju se, že každé ráno, teda ráno a večer meditoval, nebo se modlil, teda jako s určitého zornou, to vypadá jako, že se modlil někdo, ale protože to bylo jako na bázi buddhismu, že jo, tak, že meditoval na obrázek pana Šri Činmuje, že jo. A co to znamená? No, že mu posílal energii, že jo? Vlastně, samozřejmě. A protože jí měl dost, protože nemohl utrácet v sexu, no. Tak a Šri Činmuje potom v 60 běhal maratony, protože on tam bylo hodně lidí, jo. Mm-hmm. Jako to bylo po celém světě rozšíření. A já mám pocit, že to možná ještě funguje, no. Ale tam se právě pamatuju, když jsem teda se dostal k těm sektám, takový kouzelný prostě dělící hledisko, jo. Ten Šri Činmuj samozřejmě napsal nějaké knihy a oni mu říkali, podívej se, tady to, co je napsáno, to je prostě pravda, jo. A když někdo píše to samý, no tak proč bys to čet? A když píše něco jiného, tak to není pravda. Tak taky proč bys to čet, jo? No, takže jo, čti jenom tady od svého gurua a to ti musí stačit, protože ano. Tam je všechno. Ano, ano. Takže je to poznávací znamení sekty je, že jako nevím, jestli guru, ale nějaký přednáší, přečtěte si tohle, přečtěte si tamto, a když říkají, jo, přečte ty si jenom to, co píšu já, nebo to, co, nebo někdo tam řekne, čtěte jenom to, co říká guru, no tak je to evidentní poznámací znamení sekty. No ale co taková česká televize, celá propaganda tady? No tak to už ani není sekta. Ale tak jako z tohohle zorného úhlu samozřejmě i církve jsou sekty, taky v Biblii je všechno. Proč by si četl něco jiného, než Biblii je všechno?
Neznám, včera co měl Jarda Chvátal docela zajímavý to o těch Velikonocích i o ty věci v té Bibli a byly tam zajímavé věci. No. Ano, člověk ano. Jako to všechno. Já samozřejmě jsem z toho spoustu viděl, ale zase některé věci byly pro mě taky nový a zajímavý. Mm-hmm. Bylo to zajímavý, ano. No dobře, tak jo, tak. Pojedeme dál. Takže papež doporučuje sex, no. No jo, homosexualita. Kam jsme to dospěli s tím křesťanstvím? A ne, říká, homosexualita není zločin, ale hřích ano, prohlásil papež. Tak vyda, no, takže aspoň něco. No, když musí. Ale tak já souhlasím, že to není zločin, že jo? Jasně, ale hřích ano. Ale jako propagace mezi malými dětmi, tam už bych to skoro jako zločin viděl teda. No. Tak, jaké jsou ukrajinské plány na ofenzivu? Jakýsi major, nevím, to jméno není, netuší. Marhol, ne? Major Marhol, nevím. No. Jo, vlastně jo, no, máš pravdu. Ano. On je major v záloze. Ano. Major netuší, nepřekvapilo by ho, ale kdyby vypukla v létě. Fascinuje mě, jakým způsobem jsou Ukrajinci schopni mlžit, prohlašuje Marhol. V tom, co Ukrajina dělá, se nikdo nevyzná a to je podle Marhola ukrajinským úmyslem. To je velký strateg, pan Marhol. No jo. No. Majitel ovocné farmy, tam taky jsou obrázky, v thajské provinci Rajong se rozhodl dělníkům zpříjemnit sklizeň tím, že najel spoře oděné tančnice. Ano. Zatímco muži pracovali, dívky se vlnily v rytmu hlasité hudby. Ale co jsem viděl ty obrázky, tak na ně nekoukali. Nemůžou na ně koukat, to je jasný, že ne, potom nepracovali. No, ale pěkný jsou ty tančnice, to je fakt. A ty obrázka. Tibetský duchovní vůdce Dalaj Lama se omluvil za incident, při kterém políbil narty nezletilo chlapce. Chlapec se Dalaj Lamy původně zdaptal, zda ho může obejmout, načež ho duchovní vůdce pozval na pódium v indickém chrápu Dharamsale. Při krámé rozmluvě chlapce políbil narty a později vyplázl jazyk a chlapce vyzval, aby mu jazyk odsucal. No. Informoval o tom agentura AP. No jo, no, tak nevíme, co tam ne, stojí. Co to já bych byl tolerantní, on už je vážně starý, takže jasně. Už si neuvědomuje tak, co dělá. Já teda nevím, kolik mu je, ale přes 80 určitě. Ale asi ho to zrušuje. No. Nevím, tak on je reptík, takže. No právě. To je vždycky, když na tom semináři se bavíme o těch reptících a já řeknu, že Dalaj Lama, ten má tak tu aureolu svatého muže, že to je reptík, tak to lidi zarazí. No ale je, no. Dobře. Tak potom tady jsem dostal nějaké dotazy, které chci zodpovědět, protože mi připadá, že jsou to jako dotazy zajímavé, jo. Moje otázka také je, pokud někdo vytvoří kvazibytost nevědomě, jak ta bytost pozná, na jaké čakře se má usadit. Jo. Tak samozřejmě, já jenom to musím některé věci zopakovat. Kvazibytost není bytost, je to kvazit jako bytost a je to program, to znamená, ona nepozná, na jaké čakře se má usadit. Ale souvisí to s tím, protože ta kvazibytost se vytváří nějakou negativní emocí. Jo? Takže třeba když se rozvedou dva lidi a ten jeden byl závislý třeba na sexu s tou druhou osobou, tak když vychlí tu nenávist, tak ta kvazibytost je potom umístěna na druhé čakře, jo? Na sexuální. Když jsou to nějaké majetkové spory, tak je to třetí čakra. Jo? Když je to nějaký
nějaká zhrzená láska nebo něco takového, tak je to na srdeční čakře. No, ale ani ta parazitická kvazibytost, ta už vůbec ne, to je program. Ale v 99% ani ten člověk, který ho vytvoří, to neumístuje na nějakou čakru. Tam prostě on vyvine negativní emoci, která potom vytvoří tu parazitickou kvazibytost. Pomíjím samozřejmě oblast, která existuje, nebo oblast těch takzvaných černých mágů, kteří to dělají vědomě a ty potom to skutečně vědomě umísťují na nějakou tu čakru, ale tam jsou přibližně dva druhy, zjednodušeně řečeno. A to první druh je, že to má odčerpávat energii a posílat ji tomu tvůrci, klasika černé magie, a bohužel i ne úplně málo léčitelů. A nebo je cílem té černé magie poškodit toho člověka, takže tam se ta energie hlavně odčerpává. No. Takže ten člověk je bez energie. No. Někdy to dokonce není až tak úplně nevědomé vytvoření. Nevědomé to spočívá v tom, že ten člověk si neřekne, já mu vytvořím parazitickou kvazibytost, i když i tací jsou, ale je to klasická ukázka prokletí. Jo. Proklínám tě a teďko podle toho, za co, jestli to za majetkový čin, tak je to na třetí čakře a podobně. A tam je to vytvoření, dalo by se jít vědomí, ale není to vědomí v tom slova smyslu, že by ten člověk chtěl vytvořit toho parazita, ale je to vědomé v tom slova smyslu, že to dělá vědomně, že chce ublížit. Jo. Když to mnoho lidí jsou nešťastný, zhrzený, ublížený, takže prostě tam vychrlí tu negativní energii a potom podle toho to vzniká. Jo. Jinak jako v téhle souvislosti skutečně musím upozornit na jednu věc, že to opravdu musí být silná negativní emoce, protože kdyby to mělo být takzvaně běžné negativní emoce, no tak mají parazita všichni manžele, že jo. Já neznám manžele, který by se nikdy nehádali, nebo. A to i vím, že třeba kamarád měl rodiče, který mi přišli takový rozvážný a všechno, no ale pak jsem se dověděl, že jeho maminka po otcovi hodila nějakých 40 cm kudlu nebo co takového, udloubla kus skříně. Jo? A člověk by říkal, no takový jako usedlý, pomalejší lidi. No. Takže jako musí na to být opravdu silnější ta emoce, ale v té dnešní době, už jsem o tom tady mluvil, bohužel teda se děje to, že je daleko proti době, kdy jsem začínal s těmi věcma, tak je daleko více těch parazitických kvazibytostí v poměru k počtu přisedlíků, než bylo před 5 lety. To negativní vyladění té společnosti, to její rozdělování a štvaní lidí proti sobě má své účinky a je to, řekl bych, je to aspoň z pohledu toho, co dělám, je to prostě vidět. No. Tak potom je tu další otázka. Rozumím, že když se někdo ovlivnit cizí myšlenky, vytvoří kvazibytost přímo pro šestou čakru. Jak to ale je, pokud se jedná o nevědomý počin na základě silných negativních emocí? Tak to jsem v podstatě teďko vysvětlil, ale pravda je, že pokud někdo chce někoho ovlivnit, tak se vytváří ta parazitická kvazibytost na šesté čakře. Mm-hmm. Ale zase opakuju, ten člověk vyšle silnou energii
negativní emoci ve snaze ovlivnit někoho k nějakému jednání. Jo. Těch lidí, co jako vědomě si říká, tvořím parazitickou kvazibytost, nebo tomu říká jinak. Jo. To prostě může být název démon, nebo jak džin, prostě ty názvy jsou používány různé, jo. Tak, nebo astrální parazit. Tak jako to většinou nedělají vědomě, já chci vytvořit tohle. Oni to dělají, ta vědomá je, že já chci změnit tvoje myšlenky tímto směrem a teď do toho jako napřed tu svoji negativní emoci. Jak já můžu cítit emoce, aniž bych vytvářela nevědomě kvazibytost vůči jiným lidem? Tak myslím, že do určité míry jsem na to odpověděl, že opravdu to musí být silná negativní emoce, opravdu třeba něco jako nenávist, jo. Ale když mě někdo naštve a jsem na ně naštvaný, tak zase takhle. Takhle jednoduše to vytvořit nejde, protože kdyby tady všichni lidi vůči nímž někdo cítí někdy nějakou negativní emoci, tak by všichni měli parazity a ne jednoho teda, jo. Takže, protože tady ještě píše, opravdu jsem jen člověk a občas mám také negativní myšlenky nebo tendenci hodnotit druhé. No, ono to je právě, to je zase ta jedna z těch tézí toho ezoterické scény, nehodnoť. Jo. Ale to je zase jako nehodnotit, nic nehodnotit. Ale to je prostě nesmysl. Jo. Já se omlouvám, že občas o některých těch všeobecně populárních tvrzeních prohlasím, že to je nesmysl. Bez hodnocení nemůžeme žít. Jo. Ale co můžeme, nedat tomu negativní emoci. Jo. Protože když po ulici vidíš pěknou ženu a řekneš si, to je pěkná ženská. Je to hodnocení? Je. A proč bych to nemohl udělat? Jo. Ale když vidím někoho z blízkých a teďko do toho vložím tu nenávist třeba, já ti to přeju, jak jsi šernej nebo něco takového, tak samozřejmě to jsou ty negativní myšlenky, jo. Ale ta tendence hodnotit druhé, prostě já jsem si chtěl udělat někdy studie, ale nikdy jsem na to neměl dostatek trpělivosti a koncentrace, kolik za den člověk udělá hodnocení. Ale já myslím, že pod 10 to určitě nejde. No ne, tak podíváš se z okna a řekneš, tam je krásně. Nebo tam je hnusně. To je hodnocení. Je to tak, no. A co je na tom špatně? Jako to mám se podívat, když je venku vichr a jdeš se sněhem a říkat, no to je krás. Nebo no, něco tam je. Nehodnotit. No ne, tak je tam hnusně, ale nemusím k tomu dát tu emoci. Jo. Někdo může říct, jako tomu emoci tam dá, řekne, je, on tenhle člověk teďko tam musí v tom chodit a já mu to přeju. Jo. No, takže teďko ještě další pokračuje, to záleží na tom, jak moc se člověk s takovými myšlenkami stotožní a jak moc je silná emoce. Tak odpověď je jednoduchá, ano. Jinak samozřejmě vím o tom, dostal jsem na tohle téma i relativně víckrát otázku, že si lidi vzpomínají, že nikdy někoho vložně prokleli. Jo? Že prostě ta nenávist z nich vytryskla a je možné nebo pravděpodobné, že někomu tu parazitickou kvazibytost tímto způsobem vytvořili. No tak pak je tam ta varianta, že je tam meditace na čištění nehmotných parazitů, tak tu meditaci udělám ten výbuch toho parazita, odstraním a pošlu energii ze srdeční čakry. To doporučuji všem, kteří někdy mají pocit, že
vůči někomu byl ten výtrh z té negativní emoce tak silný, že prostě toho barecku kvazi by to mohl vytvořit. Že jo. Já vím, že na jednom semináři za mnou přišli dva a ta manželka mu říká, no tak pochlup se, jak si proklal svého otce. No, tak to doporučuji jednoduchý. No. Udělat ten výbuch a určitě teda v každém případě posílat tu energii ze srdeční čakry. Jo. Tak, pak mám tady nějaké organizační věci. 13.5. seminář, jednodenní seminář v České Lípě. Je to zase na stránkách Vila Hrdlička, Česká Lípa. A 14. vodem později je v Příbrami, aby jsme udělali takové turné. A to je zase Dům Natura, první patro Plzeňská. Takže to jsou dva semináři a pak je teda ten vícedenní seminář v městě Modra Harmonia. Opět je všechno na mých stránkách v rubrice akce semináře v Česku, semináře na Slovensku. Bohužel jedna věc se nepovedla, protože nevím, no prostě je to normální asi. Měli jsme domluvený jasně seminář na Slovensku, tam, co jsme byli loni, třetí týden v září a on pak poslal dopis, že se domluvil s někým jiným na ten termín. No, dostal víc, no to je banána. A ne, tak my jsme, on říká, že to bude dražší než loni, tak jsme řekli, že to víme, no. Já vím, teď jsme se dívali ještě někde, tam, kde byla cena loni 70 euro, tak je letos 85. Za pronájem nějakého apartmánu. Ale to se netýká semináře, to je jenom pobytu. No tak uvidíme, jak to bude. No. Tak dost nás to jako naštvalo, protože jsme to včas zamlouvali. Loni už jsme se s ním domluvali, že bychom v tom termínu to udělali. Byl s náma, myslím si, spokojený. Když se mu napsalo, tak říkal, že od nás vzal, že nás zná, že nám věří, že zálu nepotřebuje a pak napíše, že se nemluvil s někým jiným. No. Tak vidíš. Tak se pokusíme něco sehnat. No. Mrzíme to, protože vím, že hodně lidí o to mělo zájem a i se to dost líbilo. A to bylo i s ubytováním, jo? No to bylo hlavně ubytování. Mm-hmm. No, tak, tak tam se jedná o to ubytování, že jo? Ano. Seminář já můžu dělat kdekoliv teda, nebo dělat meditace a povídání, to problém není. Ale tam to bylo právě šikovný, že to bylo opravdu kousek od vody, bylo tam, kde meditovat. No. Co naděláme, no. No musíme jo. Se pokusit cénat. No, uvidíme, jo. Co bude v září. No právě. Třeba už nepůjde vůbec nic. Uvidíme. A teď by to mělo být zase v tom Chorvatsku dobrý, že už teda vstoupili do toho Schengenu, to zná ty fronty na hranicích by měly odpadnout, což to cestování by mělo být daleko příjemnější. No, no ale zase bude dráž. No, tak to všechny země s přechodem na Evropu zdražejí. Podstatně. To se stalo všude. Ano. Ano, ano. Tak jo. Tak dáme písničku. Dáme písničku. Já jako nevím, jestli minule byl zase ten Až prostor a čas mizí. Asi jo, víte, Míro? Ne, to nebyl. Nebyl. Tak ho tam šoupneme. Ono tam bylo a tak stále jdem. Aha, jasně. To nebo boje a... Už tam nemám. Dobře, tak jo, super. Dáme obrázek a Až prostor a čas mizí. Takže jedem. Prostor i čas zmizí do bodu zhroucený vlastní krizí. Co bude tady potom? Přemýšlím stále o tom, i když vím, že slova potom a tady už mít význam
nebudou. Možná tady bude vesmír jiný, nebo jen to nic a absolutně líný, jehož představa mě k hříchu svádí. Zapomenout na vesmíru mládí a zavřít oči a jen spát. A zavřít oči a jen spát. Tady vesmír jiný, vesmír bez pocitu viny, který tenhle náš svět provází, přivádí ho do nesnází, svojí věčnou touhou se bál, svojí touhou se bál. Určitě v něm budou bytosti živé, některé obrazy však mohou být lživé. To množství variant mě děsí, jakou svět zdá se pestrou směsí. O čemkoliv můžem snít, i o tom, jak je krásné žít. Písnička nám dohrála, no a my se pustíme do tématu. Dnešního tématu, kterým ještě jednou zopakuju, je fraktální uspořádání Teoverza. Pokud byste chtěli telefonovat, můžete 608 12 14 19, ale Míra říká, že toho má hodně, tak když tak až té poslední části, kdyby náhodou byl rychlejší, prosím. Ale ne, já myslím, že to nevadí, i když to bude dobře. V průběhu. Tak jo, takže ještě jednou 608 12 14 19 je číslo do živého vysílání. Dnes máme kolikátého 11. dubna a můžete volat. Prosím, tak Míro, a ty můžeš začít. Již v několika svých textech jsem se věnoval myšlence o fraktálním uspořádání časoprostoru a víceméně se tato teorie vztahovala na náš 3D vesmír. Byl jsem jednou tázán, zda si umím představit fraktální uspořádání i mimo rámec geometrických útvarů, mimo rámec časoprostoru. Tenkrát jsem prohlásil, že umím a po delší době se k tomu právě v této úvaze vracím. Kdy teorii fraktálu rozšiřuji na celý stvořený svět, včetně Boha, ve formě světové mysli, pro niž v poslední době používám výraz teoverzum. Teoverzum je pojem, který považuji za nejpřesnější a nejvhodnější ve srovnání s jinými pojmy, které jsou pro podobné účely používány, jako jsou Bůh, univerzum, prazdroj, kosmická inteligence a podobně. Zjednodušně se dá říct, že pojem teoverzum zahrnuje v sobě dva pojmy, a to Bůh, teo, a univerzum. A vyjadřuje tak jednotu a komplexnost stvořeného světa a jeho tvůrce. Říkám, já už jsem tady mnohokrát řekl, to je jedno ohromné vědomí. Jo. A vyjadřuje tak právě tu jednotnost
překonává tak relativně běžné používanou dualitu stvořitele a stvořeného světa jako dvou relativně nezávislých entit, což jsou teorie klasické pro většinu náboženství, že tady je stvořitel Bůh a stvořený svět. Jo, křesťanství je klasická ukázka. Já nevím, jak se ten film někrát jmenoval, ten kreslený, jestli Stvoření světa, nepamatuješ se na to? Myslím, že jo, ano. No, ten byl právě dobrý, jak to ukazoval, jak, jak Bůh tvořil. Jo. A pak řekl, jak to bylo, množte se a... Milujte se a množte se. Milujte se a množte se. Množte se. Ano. A pak tam přišel Satan a říkal, perte se a žerte se. Ano, přesně tak. Jo, viděl, všechno to víš. A nevím, proč ty lidi neposlouchají Boha. Poslouchají jenom toho Satana. Takže tato teorie překonává tu běžně používanou dualitu toho stvořitele stvořeného světa. A toto verzum překonává i určité problémy s existencí lineárního chápání času a s tím souvisejícího počátku univerza světa stvořeného stvořitelem. Protože samozřejmě, když potom jsou ty hloubové otázky, dobře, a stvořitel stvořil světa, je jasný. A kdo stvořil stvořitele? Kdy se tady vzal? Jo? Kde se tady vzal stvořitel? Kdy začal tvořit a podobně ten svět? A tam právě v těch náboženských naukách, tam to je docela často používané. Já vím, když to řeknu zjednodušeně a trošku s nadsázkou, tak ta teorie spočívá v tom, že Bůh byl dlouho sám o sobě, no pak se začal nudit, aby se nenudil, jak si stvořil svět. A jiná teorie říká, že Bůh stvořil svět, aby poznal sám sebe, takový, prostě je toho víc. Ale já myslím, že nejvhodnější je právě, nebo z mého pohledu nejpřesnější je právě teda to teoverzum, ta jednota toho stvořitele a stvořeno světa. Teoverzum se tedy spíše chápat jako komplex věčného tvořitele a věčně tvořeného univerza jakožto jednoho subjektu i objektu současně. Je to v rozporu s mnoha náboženskými naukami a filozofiemi, které právě vnímají bytost stvořitele oddělenou od tím stvořeného univerza, s tím, že tato bytost časově předcházela stvořenému univerzu. A tím pádem, že bytost časově předcházela, tak už teda se to navazuje tu vizi toho lineárního plynutí času. Podle mého názoru je to dáno ne tolik nepravdivostí této teorie, jako spíše její nepřesností, protože není popisováno stvoření světa tvořitelem všeho, ale pouze stvoření našeho vesmíru jako součást toho multiverza, nebo teoverza, jeho stvořitelem, který však není tvořitelem. Jo? Je tam to stvořitel, to je dokonavý způsob a tvořitel je nedokonalý. Ale je jen jeho relativní autonomní součástí, subsystémem. Měněno teda ten vesmír, že je subsystémem toho teoverza. Tam už mi to přijde logičtější, prostě, protože vesmíry stále vznikají a zanikají a jich nekonečně mnoho, no prostě. Já vím, že je to mimo naší schopnost představivosti,
jak prostě tohleto jedno ohromné vědomí, jak je ohromné a co všechno zahrnuje. Jo. Těch, jako když si podíváme, že existuje nějaké teoverzum, z které se skládá z mnoha, téměř nekonečného množství vesmíru. Vesmír se skládá z ohromného množství galaxií, galaxie z ohromného množství hvězd. Hvězdy mají planety, které jsou obydlené velkým množstvím lidí. No tak, a teď, když si člověk uvědomí, tak já jsem tady ten človíček a co jsem v tom porovnání s tím nekonečným teoverzem. Mě to kdysi, když jsem byl dítě a tuhle vizi jsem už jako měl, tak mě to docela pomáhlo v jedné věci a to je, když jsem měl nějaké trápení. Dětská trápení jsou taky trápení, že jo? Protože trápení je tak velké trápení, za jaké to trápení ten jeho do určité míry tvůrce nebo ten, který ho prožívá, to trápení považuje. Protože trápit se můžete kvůli čemu koliv a intenzita není daná nějakou objektivní skutečností, ale je daná jenom tím, jak to prožíváme. Takže já si pamatuju, když mě to trápilo, měl jsem nějaké neschody, převážně co se týče výchovy nebo tak. Tak jako mojí výchově. Teda. Tak jsem si říkal, díky, já jsem tak nepatrná částečka v tom ohromném vesmíru, tenkrát se mluvilo o vesmíru, ještě se nemluvilo o multivesmíru, tak co to moje trápení jako je za trápení. Jo. A pomáhalo to, což bylo to nejdůležitější. Já jsem teďko nedávno čet, což mě fascinovalo, to jsem nevěděl, že úplně odbočím, jo. Jsem se dostal na tu výchovu a školu, že Valdemar Matuška, když ještě chodil do školy, tak 3x dostal 4 ze zpěvu. To mě teda fascinovalo. No, tak proč ne, že jo? Já taky neumím zpívat a měl jsem ze zpěvu... Počkej, co to znamená taky neumíš zpívat? Ty neumíš taky tak nespívat jako Matuška? To na tom nejsi špatně. A měl jsem jedničku z hudební výchovy a absolutně neumím zpívat. No právě, no. To je tak, no. Tak ani nevím, jak bys to zkoušel. No ale co musel dělat, že dostal 4? To bylo něco asi, že tam dělal nějaký lumpárničky asi. No, tak ona, ta hudební výchova, já jsem měl jednou spálu, co by dítě asi 10 let, ne starší, mo něco, ale to je jedno. A já jsem chodil do školy docela rád, jo. A já jsem přišel o úžasný zážitek, kdy učitel zpěvu tam pouštěl něco na gramofonu, a byl zády k tomu gramofonu, jo. A ten gramofon začal doutnat. A já jsem říkal, takovýhle úžasný zážitek, já musím jít spát. Tak, já se vrátím k tématu. Jasně. Z takto uvedené myšlenkové konstrukce pak vyplývá, že neexistuje absolutně nic, co by nebylo výsledkem tvůrčí činnosti teoverza a jeho součástí. Neexistuje žádná náhoda či nahodilost. A to, co bývá označováno jako princip neurčitosti z té kvantové fyziky, není nic jiného než princip závislosti poznání na úrovni daného vědomí, v tomto případě našeho lidského. Protože to, že my vnímáme něco, jakože něco neurčitý, jakože nevíme, tak je to nedostatek poznání. Takže pokud přijmeme takovýto model univerza, teoverza, jsou mnohé fenomény a skutečnosti, které vypadají jako zázrak, relativně snadno pochopitelné, bez mimořádně složitých konstrukcí, o které se věda poměrně často pokouší,
aby vysvětlila nevysvětlitelné. Protože jestli je všechno je hra jedno ohromného vědomí, no tak co může vědomí? Jestli všechno, co vnímáme, veškerou hmotu svá těla, je jenom hra vědomí, no tak se může stát cokoliv. Můžeme se teleportovat během vteřiny 100 000 světelných let, pokud to umíme, že jo? A proč by toto vědomí nedokázalo? Vědomí dokáže všechno. Já vím, že se tvrdí, že neexistuje sci-fi, jako že by něco bylo fantastického, protože vše je hra vědomí a cokoliv, co někoho napadne, se někde ve vesmíru v teoverzu odehrává. Na to byla potom nějaký, jako byla to povídka z oblasti sci-fi, že jeden spisovatel řekl, že na to vyzraje, jako jak napsat sci-fi, tak napsal sci-fi o spisovateli, který napsal sci-fi. Tím jako vybředl z toho, že lze napsat něco, co není sci-fi. Nebo co není součástí toho ohromného vědomí. Ale samozřejmě je, že je taková říčka. Takže pokud přijmeme takovýto model toho teoverza, jsou mnohé fenomény a skutečnosti, které vypadají zázrak, relativně snadno pochopitelné. Napomám, ta věda, aby vysvětlila nevysvětlitelné, napomáhá si k tomu vytváření někdy i velmi komplikovaných teorií, které však ještě ke všemu většinou neodpovídají pozorováním a experimentům či běžné zkušenosti, a tak se vytváří ještě složitější doplňující a vysvětlující hypotézy a teorie. Já teďko teda se vrátím k jedné myšlence, kterou jsem tady říkal několikrát, že prostě pozorování neodpovídá, vychází se z teorie gravitačního vesmíru, že je založený na principu gravitace, a když pozorování neodpovídá, no co, doplníme temnou hmotou, případně temnou energií. A je to, ty si to, Pavle, určitě budeš pamatovat, Pišvejcová konstanta. Ano, přesně. Rovnice nevychází, dosadíme tak se konstantu. Tam dosadí Pišvejcová konstantu, ano. A ta vyjde. A to je klasická ukázka s tou temnou energií. A oni furt nemůžou objevit. Teďko dělají nějaký v CERNu pokusy a onem to nevychází. Pořád jim to nevychází. A když oni to vymyslí nějak, neboj. A teď mají další problém, kosmologové. Protože teďko mají nějaký ten super dalekohled, který se podíval tak daleko do vesmíru, že se dostal až do doby, protože čím jsme dál, tím jsme blíž k tomu velkému třesku, až do doby 600 milionů let po velkém třesku. A oni tam vidějí galaxie a normální vyspělý hvězdy. Je to možný, ne? No, není to možný právě, no. Ale mně se líbí zase ta jako ta snaha jako hledat nějaké, jak to vysvětlit, jenom hlavně nepřipustit jednu možnost, že velký třesk nikdy nebyl. Nebyl. Hele, máme telefon asi, tak no, já zkusím říct. Tak, věřím, že voláte do vysílání Mírovi Zelenkovi, hezký večer. Ani, to se nezvím. Ano. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete. Špatně slyším. Dobrý. Tak, už je to lepší? Už je to lepší teď? Asi jo, co? Už je to lepší. Mě by jenom zajímala taková informace. Pan Zelenka tam jako hovoří hezky. Kdy budeme schopni samoléčby? Co to obnáší?
No. Jestli by mě na to mohlo odpovědět. Ano, odpovím. Já si myslím, že jsme už i teď, ne? Akorát, že to nevíme. Ne, tak jsme... Čudlík nějaký zmáčknout? No, tak... Čudlík, no, tak to bychom si ten čudlík na těle museli napřed vytvořit, ale ne, mnoho lidí to nebude, no. Používá samoléčbu a jako i velmi úspěšně. Je to otázka vědomí, je to otázka víry, poznání. To, protože znám jednoho doktora, který... Asi toho nejsem schopen, protože se mi dořeří. To nejste sám, bohužel. Ale znám jednoho lékaře, nebudu jmenovat, který tvrdí, že jeho základní funkcí je přesvědčit pacienta, že není nemocný. Ano. No já spíš vidím lékaře jako ty lidi, kteří přesvědčují pacienta, že je nemocný. Taky Míra říká, že zná jednoho. Ty ostatní samozřejmě přesvědčují, že jsou nemocný. Tak. Takže takhle to je. Dobrý, děkujeme za zavolání. Jo. Mějte se, naschle. Naschle. Tak, Míro. No, mně se tohle stalo nedávno, kdy já to nechci rozebírat tu situaci, ale prostě jsem něco řekl, že mi něco je, že jo, a teď se ozval, pan zná i diagnózu, takovým zesměšujícím způsobem. Já jsem říkal, no tak když už jsem to měl, tak bych to mohl poznat, že jo. No jo, na to nemáte vzdělání, tak jak to můžete vědět? Na to nepotřebuje vzdělání. No, já vím, že žena po desátý angínu, jo. Ano. A přijde k doktorce, tak co je, mám angínu. No o to jsem snad já bych stanovila diagnózu. No jo. Přesně tak. A když má někdo 10 angínu, tak už by mohl vědět, že jo. Ano. No nic, necháme lékaře na pokoji, protože to by... Necháme lékaře na pokoji. To by bylo na celý ten, ale pravda je, že základem opravdu je toho samoléčení je víra toho, nebo dokonce vědění toho, že se třeba, a to je jedno, jaký používám způsob, jestli meditace, léčebná meditace, nebo používám bylinky, ale hlavní, nebo homeopatii, ale ta víra. Samozřejmě to tež platí o lécích, že jo? Mm-hmm. Já jsem někde čet, že 60% amerických, nebo ne, mnoho amerických lékařů, ale jako převažující míře předepisují léky s vědomím, ale myslím, že tam bylo 60% amerických lékařů předepisují léky s vědomím, že se jedná o placebo. Mm-hmm. Ale ono to léčí, že jo? Já si osobně myslím, když vidím, kolik některý lidi baští léků, no kdyby to vědomí nepracovalo naplno, že jako jsou pevně přesvědčený, že jim to pomáhá, tak je to musí zabít. To jsou, já nevím, kdo mi to psal, kolik to bere těch prášků denně. Já nevím, myslím, to bylo asi 35, jo. Tak jestli jsou to nějaký... Já jsem říkal, ale ten už nemusí vůbec jíst. Jestli jsou to nějaký ty doplňky stravy, tak to vlastně... Ne, to nebyly doplňky stravy. Ne? To byly klasický léky. No. Klasický chemický preparáty. Ale tam to musí být náročný vůbec, kterou pilulku si kdysi vzít, jo. Ale oni na to lidi mají nějaký programy, že jo. No nic, ne, nechám to. Dobře. Tak, upozorňuji a zdůrazňuji, že v tomto textu použité myšlenkové konstrukce jsou nutně silným jednodušením a tím pádem i určitým zkreslením popisované skutečnosti a jako takové je nutno chápat. Jo. Já ještě ke všemu vždycky upozorňuji, a to se nejedná jenom o mě, to se jedná o kohokoliv, že my nepopisujeme ty lidi, co se snaží teda něco popisovat, tak my nepopisujeme skutečnost, ale popisujeme námi vytvořený model té skutečnosti. My máme v mysli model a ten popisujeme. A teďko je otázka, jak dalece se teda skutečnosti blíží. Že?
Takže, jak se říkám, není to, nelze, ale v žádném případě, to se netýká jenom mě, přijímat ty obrazy, které jsou kýmkoliv vytvářeny jako obraz skutečnosti, ale pouze a jenom jako zjednodušený a do určité míry zkreslený model této skutečnosti pojatý v daném případě z mého úhlu pohledu nebo z úhlu pohledu někoho jiného. Tam je právě to, když se mluví o objektivní realitě a o pravdě. Jo. Co to je pravda? Pravda je shoda popisu skutečnosti se skutečností. Ale kdo vyjádří, že to shoduje? No zase nějaký subjekt. Takže to vždycky je to subjektivní pravda. Ano. Tam já vím, že jsem narážel na to, že lidi si pletli do určité míry pravdu, to znamená popis, schodu popisu skutečnosti se skutečností s existencí objektivní reality. Jo? To, že existuje objektivní realita, to já jako nepopírám. Ale to objektivní reality, existence objektivní reality a pravda, to jsou dva jako naprosto odlišné pojmy. Tak. Teď bych přišel teda k té další věci, kterou považuji za důležitou, a to jsou ty fraktály, to fraktální uspořádání Telverza. A samozřejmě, jak už jsem vysvětlil, budu opakovat definici fraktálů, přestože už jsem to tady asi najednou říkal, včetně nějakých obrázků. Mně se zdají nejsrozumitelnější tyto dvě definice. Fraktál je takový útvar, při jehož zvětšení dostaneme opět stejný obraz bez ohledu na měřítko. To znamená, I zmenšení samozřejmě, že? Ano, no jasně. Tak. To znamená, že pokud daný útvar pozorujeme, já jsem to nedokončil, víš? To znamená, že pokud daný útvar pozorujeme v jakémkoliv měřítku, v jakémkoliv rozlišení, pozorujeme stále se opakující určitý charakteristický tvar. Fraktál je vyjádřením principu, že každá část celku je zároveň jeho zrcadlovým obrazem. Ale zatím ty fraktály jsou do značné míry vyjádřením geometrickým. Jo? A abychom se dostali i nad rámec geometrie, je nutné definici mírně upravit. Fraktál je taková entita, při jejím zvětšení dostaneme opět stejný obraz bez ohledu na měřítko. Jo, to znamená, že pokud danou entitu pozorujeme v jakémkoliv měřítku, v jakémkoliv rozlišení, pozorujeme stále se opakující určité charakteristické vlastnosti. Jo, to znamená, nelze to brát pouze geometricky. Já uvedu takový příklad, který je opět jako nepřesný, my jsme fraktálem třeba stvořitele vesmíru. Jo? To znamená, je tu mezi námi nějaký soustav, i když říkám, je to jako když někdo pozoruje planetu a pak se podívá, pak pozoruje zrnko písku na té planetě. Myslím, co se porovnání nás se stvořitelem vesmíru. Ale přece jenom jsme fraktálním fraktálem toho stvořitele. Jo. Je to známé řečení, že jak se říká, Bůh stvořil člověka k obrazu svému. Jo. Na tom něco je? Protože to je, ten fraktál tam je. Že jo. I když se to potom předělalo na to, že člověk stvořil Boha k obrazu svému a myslím si, že asi nejpřesnější je,
že člověk stvořil obraz Boha k obrazu svému. Že to zas už zavánilo tím materialismem, že Bůh neexistuje, takže stvořil Boha k obrazu svému, ale tam je to ten obraz Boha k tomu obrazu svému. A tak, když se věnujeme těm různým náboženstvím a těch jejich pojetí Boha, no tak jo, já konkrétně v Bibli, v Koránu, tam prostě to nemá s Bohem moc nic v tom jako opravdu širokém pojetí, to nemá nic společného, to je takový nějaký schopnější člověk, bych řekl. Člověk, který je schopnější poznávat a ovlivňovat realitu. Ale tam má typické lidské vlastnosti a podobně. Takže kromě teda za druhé to, že fraktál je vyjádřením principu, že každá část celku je zároveň zrcadlovým obrazem. Což můžem formulovat tento princip tak, jak se používá jako holografické uspořádání vesmíru nebo teoverza. Kdy každá část teoverza v sobě nese informaci o celku. Jenomže čím je to menší část, čím větší o celku, tím ta informace jakoby řekl, ztrácí na přesnosti. Kdo jste někdy viděl ten hologram a když z toho byl udělený takový jako úlomek z toho velkého obrazu, tak ten obraz je tam celý, ale značně rozostřený. To je možno vidět jako na různých výstavách a podobně, kde jsem to také viděl. Že? Já jsem taky se k tomu možná někdy v nepříliš vzdálené budoucnosti dostanu ty základní principy teoverza, tak jeden z nich je právě teda mnou vymyšlené, no to je nepřesný výraz, ale mnou uvedené a jedním z nich je právě fraktální uspořádání teoverza. Pro pochopení této myšlenky fraktálního uspořádání je vhodné si představit teoverzum jako ohromné, z našeho pohledu nekonečně velké, svým způsobem jednotné vědomí, které se skládá z ohromného, z našeho pohledu nekonečného množství relativně autonomních vědomí, jež dohromady vytvářejí strukturu, která se dá popsat jako fraktálně uspořádaná. Každé z těchto vědomí má vlastnosti, které jsou zároveň charakteristické i pro větší celky, kterých je součástí a rovněž i pro celé teoverzum, ale jsou charakteristické i pro menší celky. Vím, že se pouštím na tenký led, pokud se pokouším najít ty sjednocující prvky charakteristické pro každé vědomí na kterémkoliv stupni toho hierarchického uspořádání, ale jsem si vědom, že je to nezbytné. Prvním takovým to prvkem společným všem druhům vědomí je dle mého názoru uvědomování si svého já. I když pro různá vědomí má různý na různých stupních hierarchie jsou i různé formy a úrovně tohoto uvědomování. Uvedu jen pro příklad určité úrovně vědomí. Foton, atom, molekula, buňka, orgán, člověk, země, galaxie, vesmír, Bůh nebo teoverzu. Tento výčet samozřejmě není vyčerpávající a je mnoho mezistupňů i paralelních úrovní, například vědomí více denzování bytosti. Pokud nejsme ve stavu rozšířeného vědomí, je pro nás představa vědomí na vyšších, ale i nižších úrovních velmi obtížná,
ne-li více méně nemožná, zejména ze stoupající vzdálenosti od naší úrovně. Jako příklad bych uvedl, že třeba vědomí takové bytosti, jako je zvíře, třeba pes nebo kočka, je nám bližší, ale pochopit vědomí fotonu nebo z druhé strany vědomí galaxie, to už je pro nás opravdu velmi obtížné. Že? Ono i ty vědomí, ta vědomí teda těch bytostí, jak já říkám, nadpozemských, již neinkarnovaných, kteří nás jako přesahují takovým způsobem, že vlastně to nejsme ani schopni pochopit, jako je také samozřejmě hodně, ale zase si můžeme představit tu Gáju nebo slunce, pak galaxie a podobně. A tam už je právě jako pro nás obtížnější. Umíme si představit, že jsou vyšší bytosti, než je člověk stále inkarnované v hmotě. To pro nás ten nejbližší stupeň nad námi i pod námi, s tím asi problémy nemáme si vytvořit. Ale jak si představit vědomí buňky nebo fotonu, to už je prostě mimo naše schopnosti. Samozřejmě pokud se nedostaneme do takové stupně rozšířeného vědomí, aby člověk se s tímhle mohl ztotožnit. Nevím, nepodařilo se mi nikdy stát fotonem, takže... ale ono to stejně problém, když se v tom stavu rozšířeného vědomí dostaneme do vědomí, ať už jdeme směrem dolů nebo nahoru, tak v tom okamžiku jsme si plně vědomi sami sebe jako fotonu nebo jako planety, ale v okamžiku, když se vrátíme, tak už jenom máme mlhavou představu o tom, čím jsme byli a jaká to byla jaké bylo úrovně to vědomí, co jsme byli schopni vnímat tímto vědomím. Nejlépe se vždy nezdělitelné vysvětluje na podobenství a v našem případě je situace trochu ulehčená tím, že se dá použít podobenství s fraktály tak, jak byly původně koncipovány, to znamená fraktály geometrickými. Pro větší názornost použijeme krychly. Základní vlastnosti krychle můžeme přiřadit základním vlastnostem vědomí. To, že jsou všechny strany krychle stejně veliké, můžeme přiřadit ke schopnosti uvědomit si své já. A to, že všechny stýkající se strany svírají pravý úhel, můžeme přiřadit ke schopnosti komunikace s ostatními vědomími. Můžeme si tak představit to verzi jako krychly sestavící ze soustavy krychlí, s tím, že všechny krychle se skládají ze soustavy osmi krychlí, z níž každá se skládá z osmi krychlí a tak neustále směrem nahoru a dolů. Každá skupina krychlí tvoří ucelenou krychli, má své vlastní autonomní vědomí, které zahrnuje i vědomí krychlí, které jsou v ní obsaženy. Tento souhrn však představuje nejen změnu kvantity, ale určitou změnu i kvality. Do určité míry si také to dá představit jako to lidské tělo, že jo, které se skládá z buněk, které tvoří orgány a které tvoří celého člověka. A každá ta buňka má vědomí odpovídající úrovni vědomí buňky. Ale dohromady to tvoří člověka. Já bych teď asi požádal o druhou písničku. Ano, to můžu. Dáme tam teda
Až prostor začal zmizí, bylo tamto a teď jako čas tu máme ještě, hele, to je hezky po sobě. Tak jo, tak jedem. Kdo myslí, že čas si jen tak kolem nás nezávisle běží. Pochopit pár věd, co znamenají svět, může jen stěží. Prostor a čas si tvoříme sami, vědomí a jeho hramy. Stále a zas slyším tichý hlas, každý z nás má svůj vlastní čas. Já hledám, jak se svému času sám přítelem stát. Možná miliardy let, stále nový svěží. Kdo zná odpověď, co je tady a teď, kde prostor a čas leží. Prostor a čas si tvoří sami, vědomí a jeho hramy. Ale a zas slyším tichý hlas, každý z nás má svůj vlastní čas. Já hledám, dál hledám, jak se svému času sám stát. Tak, to byla celkem krátká písnička a budeme pokračovat v dnešním pořadu, který se jmenuje Fraktální uspořádání Teoverza. A vy, když budete chtít zavolat zase klidně, tak 608 12 14 19. Jinak samozřejmě můžete poslouchat, máme na to ještě přes půl hodiny. Takže Míro, máš prostor a čas. No. Mám prostor v čase. Ano. Fraktální obraz Boha. Jednotlivá vědomí, například vědomí lidské bytosti, má podobnou strukturu jako vědomí Boha. Teoverzum, vědomí Boha, se skládá z jednotlivých vědomí. Každá substruktura má své vlastní vědomí, které se však skládá z vědomí začleněných struktur. Obrázek může charakterizovat podobenství. Jak jsem říkal, buňka, orgán, člověk, duše, duch, bytost Gája, bytost sluneční soustavy, bytost mléčná dráha, bytost vesmír. Protože se v podstatě jsme schopni vnímat ten model pouze v tom 3D, ve třech dimenzích, není možné vystihnout zdaleka všechny vazby, jako například to, že člověk je současně prvek soustavy ego, duše, duch a zároveň soustavy Gaia, sluneční soustva, mléčná dráha. Pravděpodobně neskresleně by to mohl vyjádřit model ve 4 či 5D, ale to neumíme. Jedna z těchto kryklí v
této hierarchie vědomí lidské bytosti. Naopak při určitém postupu směrem nahoru se dostáváme do situace, kdy souhrnné vědomí jedné krychle, ale potom krychle si můžeme představit člověka, ale tady souhrnné vědomí jedné krychle o mnoho úrovní nad lidskou bytostí je pro nás víceméně na takové úrovni, že nám splývá s vědomím Boha, protože nad tímto vědomím jsou v hierarchii stále další stupně, přestože teda nad tímto vědomím jsou v hierarchii stále další stupně a větší a komplexnější krychle. To je právě to, že jsou bytosti, jak já jim říkám, nadpozemské, to zná už, nejsou inkarnované do hmoty, které jsou pro nás tak vysoko ve schopnosti poznání, ve schopnosti ovlivňovat realitu, že se pro nás jsou v podstatě na úrovni Boha, nebo vnímáme jako božské bytosti. A přesto i nad těmi jsou další stupně, které končí až teda tím vědomím toho teoverza. Z tohoto pohledu se dá říct, že každý hovoří s Bohem, nebo že nikdo nemůže hovořit s Bohem, a oboje je pravda. Pokud někteří lidé mluví či píší o tom, že hovoří s Bohem, je velmi pravděpodobné, že hovoří s Bohy různých hierarchických úrovní. Já myslím, že hovořit s Bohem, ale tím představím, je jako, nerad to používá ten výraz, jako ten nejvyšší Bůh, to, a on by stačilo vědomí teda ve smíru, nebo nemusí to být jenom rovnou to vědomí teoverza, že pro nás to není možné, že protože my, když jsme si zvolili tuto roli, kterou jsme si přišli zahrát v té kosmické hře, tady toho človíčka na planetě Zemi, tak jsme si nutně museli omezit své vědomí, svůj mysl, taky by se to dalo velmi nepřesně říct, svůj rozum a poznání, protože jinak bychom si tuto roli nemohli zahrát. Já to přirovnám k tomu, že když učitel, teda profesor z matfizu, kdy přijde do druhé, do první třídy a bude se učit 2+2, no takovou roli si nikdo nevybere, že? Ale on může, ale musí si omezit všechny své znalosti, které má z matematiky. Takže z jednoho zorného úhlu nikdo nemůže hovořit s Bohem, protože naše schopnost komunikovat s takovou to vysokou bytostí, to znamená s tím teoverzem, je velmi silně omezena. A na druhé straně, ať komunikujeme s jakoukoliv součástí toho teoverza, tak komunikujeme s Bohem. Že všichni jsme Bůh. Když komunikujete se svým partnerem, se svým dítětem, který je součástí jednoho ohromného vědomí, to znamená součástí Boha, no tak taky komunikujete s Bohem. Takže oboje je pravda. Nikdo nemůže hovořit s Bohem a všichni hovoříme s Bohem. Samozřejmě já to formuluji tak, že s Bohem nemůžeme hovořit ani ho poznat. My se máme jedinou možnost se Bohem stát. To znamená ve stavu rozšířeného vědomí, prostě s tím, já nevím, jak to nazvat, aby to bylo co nejpřesnější, ale my s tím vědomím splyneme. Takže my se stáváme v tom okamžiku vědomím Boha, v tom stavu rozšířeného vědomí. Ale na to upozorňuji, že
tam to má jeden zádrhel, že jo, kolikrát si řeknem, já mám takových otázek, jenomže ptejte se, když jste Bohem, na co? Není na co se ptát, když jste Bůh, který všechno ví, že jo. Aha, takže tady. Není na co a není koho. No, takže, no tak v tom okamžiku, když jsem splývu se veškerým tím svým ohromným vědomím, tak samozřejmě, ale tam je důležité, mně se to několikrát stalo, ne že bych rovnou splynul s tím, co se dá říct Bůh nebo Teverzum, ale i s nějakou úrovní v tom rozšířeném stavu vědomí na nějaké vyšší úrovni, než teda se pohybuje, co by člověk. A ty připravené otázky se rozplynuly, při mě připadaly úplně nesmyslný se ptát na takové věci. Jo. Jako úplně zbytečný. Takže to je taková ta ošidná představa toho, že když člověk se dostane do hodně rozšířeného stavu vědomí a nějakého toho sjednocení, splynutí s tím Bohem, že se na všechno zeptá, všechno se doví. Jenže tam je problém, že člověk, to vědomí teda toho člověka, tam všechno ví, tam není na co se zeptat. Ani na čísla ve sportce to nejde. Tak, rovněž by se to dalo vyjádřit jako holografické uspořádání Teoverza, protože v každé části jsou obsaženy určité informace i o celku. Ale jak už jsem vysvětloval u toho hologramu, když je to menší část, tak prostě ten obraz je rozostřený, to znamená i ty informace jsou jakoby rozostřené, nebo můžeme to formulovat, jako že jich je méně. Vzhledem k fraktálnímu uspořádání Teoverza je pravděpodobné, že i každý lidský orgán má své vlastní skupinové vědomí, které se rovněž skládá z vědomí jednotlivých buněk. Tak, jak hovoří vyšší články řízení například firmy se svými podřízenými články, měli bychom hovořit i my se svými jednotlivými orgány či dokonce buňkami. A jsou lidé, kteří to umí, a pak právě se dostáváme k tomu, jak někdo, jak teda ten dotyčný volal do vysílání k té samoléčbě, když člověk je schopen, byť teda ve stavu rozšířeného vědomí, komunikovat s jednotlivými částmi svého těla, s jednotlivými orgány, které mají také to určitou autonomní vědomí, které je zase relativně nezávislé na vědomí toho člověka. A když se s ním naučí komunikovat, tak prostě mohou ho i požádat, aby se nějak choval, nebo na něj působit, přetvářet ho. Jarda Dušek tomu říká, že hovoří s ředitelem svého těla. A že mu říká, co má dělat ten ředitel. Ale tam, pokud teďko se bavím o tom léčení, tak ta musí být silná víra, nebo spíš ještě přesně vědění toho, že opravdu hovořím s orgánem, ředitelem těla, nebo i tou příslušnou buňkou. My bychom měli se to naučit, a teď přiznám sebe kriticky, že jsem na to u sebe v poslední době docela zapomínal. Kdybychom se naučili mluvit s těmi svými jednotlivými orgány či dokonce buňkami, možná by nás překvapilo,
jak zajímavé informace bychom se dozvěděli. Měli bychom se snažit navázat spolupráci i se svými jednotlivými orgány. Rovněž tak je pravděpodobné, že i jednotlivé orgány mezi sebou komunikují, či komunikují s buňkami, ze kterých se skládají. Ale dovedu si představit, že budu dělat trochu legraci, jo. A omlouvám se za ty výrazy, které použiju, ale umím si představit, jak játra, ledviny nebo žaludek, jak zvou, co to zase žereš, kdo to má zpracovávat. Nebo piješ teda taky. A já jsem přesvědčený, že ta komunikace je možná a že ty jednotlivé orgány takhle opravdu reagují, že? Když jim něco vadí. Jenomže my nenasloucháme. A proč nenasloucháme? Protože si myslíme, že to nejde. Takže když něco nejde, tak proč se o to pokoušet? Nepochybně rovněž velmi zajímavé informace můžeme získat a mnoho lidí jich získává při komunikaci s vědomými, které jsou v hierarchii nad námi, a to ve více druzích hierarchií, například z bytostí Gaia, či více dimenzionální bytosti, nebo taky duch, již je naše vědomí součástí. Můžeme tomu říkat channeling nebo něco podobného. A těch lidí, které i osobně některé z nich znám, a těch, kteří se vyskytují na internetu, kteří si povídali třeba s Gájou, jako opravdu není málo. Taky mám dokonce pocit, že se mi s ní podařilo jednou navázat kontakt a nebylo to úplně nejlepší, co si ta Gája myslí o lidech, co tady dělají, že jo. Ale ona je velice laskavá, protože kdybych chtěla, tak 90% populace do 2 dnů nebude existovat, že? Že to ona má ty schopnosti. Takže můžeme získávat informace. A on v podstatě mezi tím rozdíl není, ono se to oboje dá nazvat jako channeling, když budeme komunikovat s bytostmi vyššími či s bytostmi nižšími, jako je například naše tělo nebo jeho jednotlivé orgány. Ale i ta komunikace s těmi vyššími bytostmi, například s tím overegem, jak to nazývám, může být jako velice pro nás přínosná a vřele to doporučuji. Jen je nutno zapomenout na jednu obvyklou věc, a to, že to nejde. to jsem slyšel už tolikrát, že prostě, zase nechci, vím, že se opakuju po 50., ale když se zeptám, jestli komunikuje se svým overegem, tak se dovím, že ne, a když se ptám, proč, tak řekne ten dotyčný, že to neumí. A když se zeptám, zkoušel jsi to, tak se dovím, ne. Jo. A zase se vracím k svému oblíbenému tématu, a to je to, že prostě my ty senzibilní schopnosti považujeme za něco vrozeného, co je někomu dané a někomu ne. A ne to, že jsou to schopnosti, které se dají rozvíjet zrovna tak, jak se člověk může naučit běhat rychleji, tak se může učit intuici, může se učit rozvíjet svoji schopnosti channelingu nebo telepatické komunikace s různými bytostmi. Jo. Vřele taky doporučuji tu telepatickou komunikaci s těmi našimi miláčky, domácími zvířátky, protože normálně nám neřeknou, že jo. Tak co ti je, proč nežereš, nebo podobně, že jo. Tak je, ale zase jsme u toho, když se o to nepokusím, tak to nebude. Já nevím, tady jsem možná vyprávěl ten příběh už
jak sousedovic pes štěkal v jednom kuse, ale to bylo hrozný. On vydržel štěkat 4 hodiny, jo. Člověk jde meditovat na zahradu. A tak jsem si s ním nějak jako telepaticky povídal a on byl z útulku a on prostě, když se pánici bál, odešli, tak se bál, že zase jako osiří. Ano, a když jsem mu vysvětlil, že ho neopustí a podobně, tak ten pes skutečně přestal štěkat. Ne, že by přestal štěkat úplně, ale když tak štěkal 4 hodiny, ale ne 4 hodiny, jo. Jasně. Tam už se objevovaly mezi sousedy i takové myšlenky, jak se takového psa zbavit, jo. Ale já to jenom říkám z toho důvodu a znova teda opakuju jednu věc, nejsem nijak výjimečně nadaný senzibilní schopnostmi ani telepatickými. Dokáže to v podstatě bych řekl každý, ale dejme tomu, budu skromný, každý druhý, který na tom bude pracovat, jo? Který si to otevře, třeba pracuje s 5. komunikační čakrou, si čistí, pročišťuje. Prostě delecos, jo. Já mám tu jednu zkušenost třeba, že jsem znal mladou ženu, která měla blok na 5. čakře takového druhu, že ani když byla v baráku sama doba v koupelně, tak se neodvážila si zaspívat, jo. A začala na tom pracovat, na 5. čakře dověděla se i příčiny nějaký karmický a dneska zpívá ve sboru. No, vida. No, jde to. No. Ale kdyby na tom nepracovala, kdyby řekla, no já prostě jsem taková. Mohla by spírat ve sboru dneska? Nemohla. A já to opakuju stále a znova omlouvám se, ale já to považuji za důležité. Jako považuji za důležité pracovat se srdeční čakrou, tak je důležité nevzdávat se nějakým počátečním neúspěchem, že něco nejde, to slyším vždycky, když někdo, já jsem začal meditovat, já nic nevidím, neslyším, já mám tu výhodu, že jsem to zažil, tak říkám, já jsem taky nic neviděl, taky jsem nic necítil a teď už to funguje, takže pracujte, ono se to dostaví, ale hlavně to chce začít, nebát se, no tak někomu to bude trvat díl, ale někteří lidé jsou opravdu, ale opravdu, řekl bych, překvapeni až vyděšeni tím, jak jim některé věci začaly fungovat. Třeba to posílání lásky z té srdeční čakry, to tak si řekli, jak potřebu nějak urovnat stavy, tak já to zkusím. A ono to najednou zjistili, to funguje. Jo, že vztahy mezi lidma se upravily. A řekli by se, no to, a co to je posílat energie ze srdeční čakry? Když ten člověk se to ani nedoví. Jo? Ale funguje to. Ale chce to opravdu bez toho, aby člověk začal a nepokusil se, to prostě nezafunguje. No ale říkám, je to, kdybych měl jeden seminář, ale kolik už jsem měl seminářů, a tohle slyším vždycky. Na každém semináři se najde člověk, který řekne, já nic nevidím, já nic necítím. A jak dlouho medituješ? Týden, měsíc. Je to problém v tom, že ty lidi třeba, já jsem ten typ, co vykřikuje, že medituju 92. Ale spousta lidí to neřekne, ale mají určité schopnosti a ty druzí vidí už jenom ty schopnosti a ne třeba jak dlouho, jak usilovně ten člověk na tom pracoval. Tak to jsem se zase rozbil na tu svoji oblíbené téma, ale je to moje apelování na lidi, aby opravdu se o to pokusili. Já jsem takový ten blázen, co koná osvětovou činnost všude, kde může. Dneska jsem jel ve vlaku, vedle mě seděla paní a dopadlo to tak, že jsem jí povídal o přisedlících a o Atlantidě. A co paní?
Jo, se zájmem to poslouchala. Jo, jo. Nevystoupila dřív, jo? Nevystoupila dřív, než chtěla. Ne, ne, no tak ona předtím, než jsme se dostali na tohle téma, mi řekla, kam jede, jo? Nebo kde bydlí. A pak skutečně v tom místě vystupovali. Tak je to dobrý. Ona si sebou vezla pejska, tak asi měla takovou přepravní tašku. Ne, to já se snažím všude, jenom to není jako, že bych jim něco tlouk do hlavy, ale dávám možnost, aby ty lidi, protože spousta lidí, ale opravdu, já nevím, já plácnu 50% k té oblasti toho duchovna ezoteriky, nebo jak to mám nazvat, byli otevření a nedostanou ale ten impuls. Mm-hmm. Jo? To prvotní samozřejmě mnoho lidí se k těmto věcem dostává přesto, že mají životní a zdravotní potíže. Že jo? Když hold se nedaří vyřešit nějaké životní potíže a lékaři nic nenašli a podobně, no tak se hledají všechny možný skulinky nebo všechny možnosti, co by se dalo ještě vyzkoušet, aby to nějakým způsobem se zlepšilo. No a třeba přijdou i na nějakého zelenku a na přísedlíka, no a teďko se odvede přísedlík a jim se uleví. Dneska mi psala nějaká paní, že mi děkuje, že si myslí, že jsem dceři zachránil život, jo, tím, že se odvede přísedlíka, protože už byla myšlena na dobrovolný odchod ze života. Ale ty lidi prostě zjistí, že funguje něco mezi nebem a zemí, že není jenom to materiálno, ale oni to vidějí na sobě, že to funguje. Jo? Že prostě dokonce je to v té podobě, že ty lidi to ani nevědí kolikrát, že to pro ně dělají příbuzní partneři, nechají odvést přísedlíka nebo něco a oni se změnějí. No tak co to je? Tak je to prostě impuls k tomu začít se o tyhle věci zajímat, protože když ti něco pomůže, jo, něco nemateriálního, tak si říkáš, co to je za, co to může být, co to je za zázrak. A začneš se o to zajímat, no a pak už se k tomu dotyčnému dostává poznání a někdy úplně ten člověk změní svůj náhled na celý svět, na celý život. Já znám několik takových lidí, který se obrátili na tu víru po tom, co si něco vyzkoušeli a podobně. Mm-hmm. Tak, já teď tady mám takový hodně zkrácený, zjednodušený fraktální uspořádání časoprostoru a astrologie. Fraktální uspořádání prostoru, hmoty, jo, je běžně vnímáno jako téměř samozřejmé. Bývá to, kdo to viděl, to o té fraktály, že prostě je to pohled z výšky na planetu Zemi, kde je nějaký poloostrov a když se přiblíží, tak je tam zase jako určitý detail toho ostrova, tak to zase má podobný tvar a když se ještě přiblíží, tak to je zase pořád, je tam to fraktální uspořádání vidět. Podobnost modelu atomu nebo molekuly, no spíš toho atomu, s modelem sluneční soustavy, jo, je dostatečně známá. Jak v té jedné knize, kde jsem se dostal k tomu fraktálnímu uspořádání, právě jsou uváděny ty příklady toho uspořádání různých tvarů země, jako je pobřeží. A toto fraktální uspořádání však zatím není běžné v myšlenkových konstrukcích, není běžně používáno v myšlenkových konstrukcích i pro časoprostor. Ne pouze pro prostor, ale i pro časoprostor. A tím i pro historii
konkrétního člověka, národa, určité kultury, civilizace nebo lidstva, ale i pro vývoj Země, sluneční soustavy, galaxie a vesmíru. Z té teorie fraktálního uspořádání časoprostoru vyplývá, že každý bod časoprostoru lze vyjádřit nejen kvantitativním popisem pomocí časových a prostorových souřadnic. A teďko pomiňme, jak u toho času je, to budeme popisovat, protože vždycky záleží na tom zorném úhlu. Ale ten každý bod toho časoprostoru má i svoje kvalitativní vyjádření, které je odlišné od jiných bodů časoprostoru. Zároveň však vzhledem k fraktálovému uspořádání všech bodů časoprostoru jsou jednotlivé body časoprostoru, které mají stejnou nebo obdobnou kvalitu. Protože se jedná o čtyřdimenzionální časoprostor, tři časové souřadnice a jedna časová, tři prostorové souřadnice, jedna časová, je nutno v této myšlenkové konstrukci uvažovat se čtyřdimenzionálními fraktály. Astrologie. Teorie fraktálního uspořádání časoprostoru umožňuje vědecké zdůvodnění astrologie. Já se jednou napsal nějaký článek, který mi vyšel úplně jinde, myslím, že to bylo u Jirky Maška, a nějaký astrolog, kterým se to zalíbilo, to šoup do nějakého astrologického webu, no ty mě sepsuli, protože vůbec vlastně nepochopili a teďko říkali, co tady nějaký člověk, který o astrologii nic neví, jo. Ale já jsem jenom mluvil o tom fraktálním uspořádání časoprostoru, že to je vědecké zdůvodní astrologie. A to vědecké zdůvodní astrologie vychází z toho, že ten časoprostor má nenáhodně uspořádanou strukturu, fraktálně uspořádanou, a tudíž konkrétní čas v konkrétním místě má i svoji kvalitu odlišnou od jiného místa a času, ale zároveň cyklicky se opakující a tudíž předvídatelnou. A podle mého názoru na tom je založena astrologie jako vědecká disciplína. I když samozřejmě ty astrologové zase moc, aspoň podle tehdejších reakcí, ale ono už je to taky asi 10 let. Moc pro pochopení pro moje myšlenky neměli, protože co se tam nějaký Zelenka plete do astrologie, když vůbec není astrolog a nic o tom neví, že? A když si uvědomíme, jak funguje astrologie, tak je tam, prostě jsou tam ty cykly, že jo, to je vidět malé, velké cykly, ten roční cyklus těch znamení je všeobecně známý, ale i měsíc je, nebo to konkrétní znamení se zase skládá z určitých dílků. A co je pro ně charakteristické, že mají určitou jako charakteristickou vlastnost, jo. Jako například a co je důležité teda z toho pohledu, v čem je ta astrologie má výhodu proti jiným metodám, jo? Protože to jsou metody jako z vnitřnosti zvířat, kávové sedliny nebo i ting. Ale ta výhoda té astrologie je, že postavení těch planet se dá spočítat kamkoliv do minulosti a kamkoliv do budoucnosti. A ty jednotlivé planety mají určité charakteristické vlastnosti, jako Mars je váleční, Venuše láska a podobně. A jejich
postavení určuje kvalitu konkrétního času v konkrétním bodě. Ale protože to ten časoprostor usporá fraktálně, tak se to opakuje. To znamená, v určitém bodě časoprostoru se po určité době opakuje ta kvalita času, která neříká přesně, co se stane, ale říká, jakého druhu události by se měly odehrát. A já jsem osobně přesvědčen, jako pevně, že to fraktální uspořádání časoprostoru, že využívali i mnozí astrologové ty starý zkušení, který prostě byli schopni si zjistit třeba v historii hodně dozadu, co se kdy odehrálo, v kterém místě, a víceméně si pomocí toho fraktálu uspořádání, kdy se dochází k tomu opakování, mohli předpovědět, jaká událost se zase, jakého druhu událost se zase může udát. Jo. A já dokonce jsem přesvědčen, že i jak to říct, no, dnes se tomu říká ten deep state, ten hluboký stát nebo imunáti, že tuhle schopnost mají a že jako nadspali do nějakého počítače všechny události, které jsou jako historicky schopné datovat na kterém místě Země, a že ten počítač, superpočítač nějaký, o kterém ani nemáme tušení, že existuje, že je schopen vygenerovat, co se opět v kterém místě může stát. Protože ta fraktální uspořádání ukazuje, jaká, jako nejen kvantitativní, to znamená bod časoprostoru, danej teda tím prostorem a časem, ale i jakou charakteristiku, jakou vlastnost, kvalitu, nejen kvantitu, ale kvalitu, může ten konkrétní bod časoprostoru, to znamená, dejme tomu, tady se budeme bavit o planetě, určitý bod na planetě, v určitou dobu, jaké jevy nebo jaké děje se tam mohou odehrávat. Hmm. Ale asi to dokončíme příště, protože... Asi jo, protože máme 58 skoro, nebo 57 a něco. Aby jsme už nepřetáhli. Kolik toho ještě máš, Miro? Hodně. Hodně. No, tak v tom případě to musíme nechat. Na no příště... to určitě, to je... Já nevím, troufnu si tvrdit ještě na hodinu. Hmm. Perfektní. No tak jo... Takže to bude asi dnes všechno, že? Z toho pořadu dnešního, počkej, jenom takhle, jo, to je ono, abych tam taky byl vidět. Dobře. A za týden budeme teda pokračovat a případně si připravíš ještě něco jiného, kdyby to bylo málo, že? To je jasné. Jo. Tak, super. No a pro dnešek to ukončíme. Já mám tento týden krátký týden, takže dokonce dnes mám už poslední vysílání tento týden. To se mám. Příští týden mám zase 4, takže asi tak. To máš takhle rozmístěný? Takhle to mám rozmístěný, no. Tak, aby se dostalo i na ostatní. Přibylo do studií, tak jsem musel uvolnit nějaký prostory taky jiným, no tak to nevadí. Já už to vysílám 9 let, tak ve zemi už se to taky odejde. Já taky. Ty taky. Dobře. Tak jo, takže děkujeme všem ještě a mějte se moc hezky a poslouchejte samozřejmě dál Svobodný vysílač. Studio Midgard je již připravený, myslím pokřivené zrcadla, takže poslouchejte. Ahoj, hezký večer a hezký celý týden. Ahoj, Míro. Ahoj, nashledanou, dobrou noc. Jo. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Lásky plná.
zažití byl to. Já jsem lásky plnou, zažití byl to. Já jsem lásky plnou, zažití byl to. Já jsem lásky plnou, zažití byl to.